Zdravím vás, pánstvo, a vítám vás u dalšího dílu z Borderlands 3 The Handsome Jackpot DLC. Aha, jsme pořád v kompaktoru. Za kamerou jsem dělal nějaké šílenosti, což znamená, že mám 96 diamantových klíčů a trošku jsem, řekněme, otvíral tu armory. Takže máme pár novinek. A teď si musím vzpomenout, co. Máme Deathringer, což, hej, znělo to cool a našel jsem ten granát asi třikrát a dostal jsem na něj i dobrý dokonce ten. Anoint, neže by to bylo úplně důležitý, ale. Taky máme Infernal Wish, s tím, že to je Turtle, což mi dává nějaké... adds one projectile per shot when shield is not depleted, takže každou střelu mám střelu navíc, ale můžu se zapálit. Čím se stakují nějaké staky a ty se resetují na second wind. Takže typu, že asi čím déle střílím, tím více hořím, nebo tak něco. Každopádně, a ještě máme další, tady máme flipper, což jsem slyšel, že je jedna z nejlepších zbraní, actually. Bohužel Anoid na něm je opět na nic, ale hej, to je snad poprvé, co budu používat flipper, takže uvidíme, jaký to bude. Vzal jsem si i Kibsworth, kdyby náhodou tato zbraň mě může healovat, nevím, jestli to úplně využiju. Ale vzal jsem si ji, uvidíme. Po případě to switchnu za Creamer, ale Creamer mě healuje teď tuhle chvíli a tu jsem si vzal tak do zálohy. A minule jsme našli Hellshock, kterýho jsem si ani nevšimnul, mám pocit, v tu chvíli. Dokonce na něm mám super action skill, takže možná zkusíme i Hellshock. Uvidíme, možná bychom mohli porazit ty zbraně, ať hrajeme trochu i s něčím jiným, takže minule jsme hrali s Creamerem a zkusíme i místo naší slowheadny si vzít Hellshock, protože všechny tyhle zbraně jsou dost dobré. Tak a to je všechno k novým věcem, jdeme do, počkej, musíme úplně odejít a jdeme do Spendopticonu k Timotimu a jdeme teda zjistit, jaký je plán. Už bychom měli mít všechno a můžeme jít zautočit na Jackovu velkou věž uprostřed Spendopticonu. Za chvíli půjdeš dolů, ty parchante, no přesně s tebou mluvím, ty tupá hlavo. Jenom to bude i ty chvíli. Zbraní máme jak najebaných, sice jsem si říkal, že byla větší strana všechno získat sám, ale pak si říkám... Ale jako víte co, chceme dělat trochu prdel, jak s tím, jakým tempem mi dropují legendárky, i když hrajeme na Mayhem 11, tak si řekl, že na to kašlu a seženu si nějaké cool zbraně na video aspoň. Shit. Black Hole? Action skill cooldown, running secrets for short time. Cool. To je hodně dobrý shield taky. Ale, hej, teď zrovna jsem, mám ten nový, takže víte jak. Yes, sir. Our heroes welcome to you, savior of trash lands. Freddy's here too. Don't forget about me, Freddy. Hey, sugar. Hope you're ready for action. Okay, the gang's all here. Sorry, the hideout's not really designed for event hosting, but we're gonna make it work. Let's talk tower. So we have another member of the crew. You are like a fire, Volton. So what's the plan? This is Moxie's job. I'll let her do the talking. Why don't you take us through it, Timothy? All right. Step one. Get a crew. Crew's here. Great. Step one complete. Go, crew. Applause? No applause. Moving on. Step two. Get into that tower. We gotta take down those death turrets first. And to do that, we need to get into the casino core. That means we need a blueprint. I know someone with a blueprint of the casino. A gang leader called Trixie Nick. I've called in a favor with him. He will be awaiting the Vault Hunter's arrival. Super. To bylo docela rychlý na plánování, ale tak hej, nepotřebujeme story mod tady mít. Lucky. I owed him big time for protecting my nephew after Pretty Boy put a price on his head. Mm-hmm. Poor kid was up to his gills in brunch debt.
Yeah, little Alec just couldn't get enough of them eggs. And hookers. Anyway, come on in. Jo, tak to musel být skvělý brunch. Kde se můžu zaregistrovat? Hm? Myslíte, že to skočí? Ne, neskočím, tohle není Zane. Co myslíte? Co myslíte, budeme bojovat? Damn, proč ta hra zase laguje? No nic, je čas rozkukat. Ty vole, ale seká to jako dobře. Tahle zbraň není vůbec špatná. Granát? Damn! Granát? Damn! Už vím, proč je ten granát silný, tak protože já se tím zabiju sám. Damn. To byla chyba, to byla velká chyba. Počkejte. Najednou to nebouchlo! Ale on bouchnul. Ne, nebouchnul. Takže ten granát... Nerozumím, jak ten granát funguje. Možná jsem si to měl zjistit. Víte co? Jdem to zjistit, actually. Možná, že o tom mluvím. Ringer. Granate mode. Manufactured by Torque. Bomb deals 50% damage when bowled into enemy. Can otherwise be shot to proximity explode. The fuck? Co to znamená, vole? Počkej, co? Oh. Už to chápu. To je bowlingová koule. Cool. Tak jo, druhý pokus. A jo, tato zvon se mi líbí. Kulululu. Kam zdráš ty parchant? Kde jsem? Hej, hej, hej. Na. Bad boy. Bad boy, daj. Kamo, já ani nevidím v té tmě tady. Hell na. Ty zmetku. Ty oborce to nemaže dost rychle. A kde je ten můj ten? Kde mám svého toho, vole? No, ježíš, za mnou byl Red. Reč. Fucking Chrissy. Kde mám toho svého vola? To schovává nebo co? Proč se mnou nebojuje? Neříkej, že ho ty Chrissy zabijí, vole. Tak jo, zkusím to ještě jednou a tentokrát zkusím spavnout jemu v ksichtu. Good, halo. No jasné, ty kokos, za teď ho vymaže, čekujte to. Bruh, ain't no way. Oh, ono nás to bude skipovat, to se mi líbí. Sphincter. I'm gonna make this up. Of course you will, Timothy. The security door is made of solid titanium, but I can burn through it. To do that, I require a very rare substance known as Compound 24. The Voltanter will procure it. Okay, tak jo, tak to je unique, takže my budeme skipovat prostě k těm stepům. To nebude jako, že to půjdeme postupně, to se mi líbí. Hey, what's up, homie? Ah, jdem do G-spotu. That's crazy. Ty vole. Zmetku! Pojď si pro mě! Já jsem se ze sebou odpálil, jaký to má rozptyl, ty kokos! Zrovna BDS Loader, kámo, no fucking way. Moje štěstí dneska není fakt možné už ani. Není vtipné ani, bro. Chcípni!
Ty vole. Fresh targets over here. Oh shit. Hell no. O oh, můj bože, proč, kámo, ten flipper je crazy. Jsem věděl, proč ho beru. Je to ten flipper, že jo? Jo, je to ten flipper. Schválně, jo? No to mě poser, kámo. Se nedívím, že tohle je jedna z nejlepších zbraní ve hře. Holy fucking shit. A to jde dokonce ta zbraň tak lehce získat a oni prostě ten drop je nějaký random jeden enema. To je crazy, fakt. Myslím ve třetím DLCčku nebo kde. Nechápu, jak tohle může být random mob drop, ty vole, nebo ne random mob drop, ale jako rare enemy drop. Když už jsme tady, omrkneme tu láhev. Najdeme ji. Ona není nahoře. Jako odpálím ti, ale... Docela bych spíš chtěl vědět, kde je. Ona je někde nahoře, vole. To není ono. Který chuj po mně střílí? Damn. Bro got me fucked up. How about I fuck him up? Tak jo, třetí pokus, druhý pokus. Neumím počítat. Kde je ta přiblblá láhev? Vypadá kdyby úplně nahoře, já nevím, jak se k ní jako mám reálně dostat. Ono nejde vidět, ale co to je blbost. Tady nade mnou? Ne, ona je tady. Ona, počkejte, možná... Ona půjde možná z úhlu vidět. Ty kokos, hej kámo, to není možné, kde ta lahev je, vole. Nebych fakt hodně rád zničil, jako. On vám totiž tu lahev, on vám potom totiž tu zbraň dá jako, teda... Tamhle ta žlutá deska, tam není jen tak z prdele určitě. Jop. Okej, já jsem si to myslel. To bylo docela pěkně, nápadné. Ale dalo se to čekat. Aspoň něco, taky to není jen tak úplně random, to se mi líbí. Trošku to uvažovali, když to designovali, tak se mi to líbí. Miluji design, který dává smysl. Let's go. Kdo se spa... Tak, zkusíme Kibsworth. Co tu máme? Incendiary a Shock. To je docela bída. Víš co, povoláme si kámoše. OK, alright, yes sir. Jop, tak to, takže vypadá to, že i tahle zbraně dobrá. Ty vole, to šreduje, kámo! Odkryj si, bro. Kulululu. Shit. Dogrilluj ho, bro. Thanks. Fucking stupid, kde to je? Tady. Oh, počkej, já si musím dát já to musím dělat postupně. Cool, ok. Rozumím. Takže tahle, ta třetí. A ta druhá. Je to tu někde napsané, nebo na tom prostě musím přijít? Bylo by cool, kdyby to tu bylo nějak jako skrytě, jako zašifrovaně napsané. Počkej, co?
Aha, ok, tak počkej, takže předtím to bylo dobře, tak je to 1-1, 2-1, to je blbost. A nebo to má time limit? Ok, to jsem úplně nepochopil, no to je jedno. Ty vole, ta Kibsworth mě baví. Ta zbroj má strašně cool pattern, když si díváte. Ona střílí jakoby také vlnky to vypadá. Se mi strašně líbí. Oh shit, what's up? Nechci svoje zelené šít zbraně, zmetci. Nukem? Hell nah. You fucking kidding me, bruh? Oh, já to můžu... OK. Bruh, já to můžu ukrást přes sklo. Timothy can pass as Jack, but we'll need one of Jack's hand-tailored suits. Fortunately, I hid one away in my... Smilí, jak mě to háže po celé mapě. A kde jsme teďko? Tady mám ještě challenge. Tam máme jenom něco dát zase dáreček další, tak uvidíme. Tohle zbraně ty šílela. Oh, suicide amigo, jen to ne, prosím. Jsem moc mladý. Ten týpek ale dává. Pojď mi. Přesná. Bouchni. Ty on to nebouchl, to má strašný cooldown velký. Já jsem si svičnul ten Kibsworth za ten Nukem. Jsem neměl ohnivou zbraň. Co to je vůbec za týpky? Mňáci vole, co to zbraň má vole ty? Křídílka, brother. What the hell? Jo, my musíme zabít, a? Apa. Jo, oni mají ty party, jasně, já jsem si to OK, že je trošku divný. No tak ať si to... Oh shit! Kde mám flipra? Dobré, spavneme rychle tebe. Máme čas. Pohoda. Ty vole, jich tady hodně. Dobré. Spadnulo. Zase další more pain. Něco takého. Oh, shit, je dokonce sobar přímo. OK. To můžu... Kdo mě... Tu nemáš co dělat. Co si o sebe vůbec myslíš? Běž, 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 běž
prodám. Prodá se samo. Naval jacket. Kalhoty. A já jsem možná nejdřív měl udělat tu misi. No co už. To úplně až tak na ní nutný. OK, jdem gamit. Ale nejdříve. Guardian rank. Tak, co tu máme? Recoil. Reload speed. I like me reload speed. Co jsme dostali za kver? Sobady sice cool, já se ho zatím nechám, já se ho potom hodím už tak do bedny. Nic, jsme všechno našli. Ta pistole. Jo, to je Robo Melter. Jo, to je jeden z mála mešrů v téhle hře, actually. Docela debilní, vole, že ta zbraň je taká slabá. Protože kolik je 5x7, když to ne, když to minu, tak to je actual shit, kámo. Navíc, když se kouknete na tu šanci, na tu damage, to je prostě strašné, ta pistole, jako reálně. Jako je cool, že tady něco takého je, ale prostě ty unique zbraně jsou cool, ale jsou nepoužitelné na vyšší obtížnosti, což mě mrzí. Mě by to udělali tak, že jsou unique třeba, já si myslím, že nejlepší pro Borderlands 4 by bylo, kdyby unique zbraně byly, kdyby prostě modrá byly jenom uniky, nebyly by bílé, byly by jenom zelené za začátku, potom jako quest reward, kdyby vždycky byla nějaká unique, která je prostě special, potom by byly fialové, a nebo naopak, fialové by byly uniky, zelené a modré by byly, zelené by byly ze začátku, pak by byly modré. A teď zahrajeme nejdříve tohle a pak si pokecáme. Ještě jedno, pojď mi. Kur! Ještě jedna tady nahoře. Jo. Fialové by byly uniky, modré by byly prostě, modré a zelené by byly klasicky modré a zelené. A bílé by vůbec nemusely být ve hře, ty jsou úplně podle mě zbytečné. Potom samozřejmě legendární, ty by byly zase znova uniky, ale silné uniky, které fakt už jako, které jsou prostě klasicky legendární. Takže mají větší šanci, na rozdíl od uniků, které klasicky budou z quest rewardu, jenom z quest rewardu. Nebo ať už to jsou fialové nebo modré. Myslím si, že fialové by možná byly lepší, protože byste z modrý šli rovnou na... vždycky byste dostali z questu unique, tu byste používali, protože je unique a z ní byste potom šli na legendárku, což by podle mě bylo cool, a pak by tam byla něco jako třeba effervescent nebo něco takového prostě, stejně jak byly v předchozí, nebo perly ideálně, ale perly jsou strašně rare, perly by podle mě byly rare, myslím si, že effervescent jsou zase moc jako random, jakože duhová je sice cool, ale myslím si, že by to měla být jako hlavní použitelná rarita. Legendární by byly, měly být hodně rare, ale něco, ale k tomu by měly být ještě nějaké další, podle mě. Nevím. Myslím si, že legendární a k tomu třeba ještě...
nevím, Serafim? Serafim růžové nějaké? Možná? Možná kromě legendárních, myslím si, že legendární dropy by měly být nějak mezi... Dobre, víš co, zabij mě. Legendární by měly být podle mě nějak mezi dropama trojky a dvojky. A k tomu bych, jako v jedničce, v jedničce byly podle mě ideální dropy. Co se týče legendárka, takže jste je mohli najít v obchodech a dropovali i docela často, ale ne zas tak často jak v trojce. Takže to bylo super podle mě. A k tomu potom... No nevím, možná ty serafimy, myslím si, že růžové by byly top, nebo jo, růžové asi, anebo by z toho mohli udělat nějakou jinou barvu, možná červenou třeba, po legendárních byste měli červené, které jsou stejně třeba rare jak legendárky, možná trošku méně, nebo trošku více možná rare, a pak by byly perly. Jo, počkej, musíme to vypnout. Oh. Hey, you, the one making this place smell like poor. If you don't get me a sandwich, I'll feed your organs to starving puppies. Yes, there it is. Let's move it, kiddo. Doll Jack here. I need you to go ahead and let me in. Scanning biometric data. Yeah, that's some high quality double helix shiznat right there. I'm handsome down to the cell, baby. Oh, I disgust myself. Confirmed. Scanning facial recognition. Sure, doll. You go ahead and get a nice gander at this handsome Confirmed. Face. Scanning personal style. Yeah, totally. Check out these threads. Confirmed. Damn right. Identity confirmed. Looking good, Jack. Yeah, don't I know it. All right, pumpkin, chop chop, move those toothpick legs. Oh, I'm so sorry. You know, I sort of got lost in the role there for a little bit. Just really excited to get the hell out of this casino. Anyway, let's go. Jake's secret. Borec tady má další skrytou zbraň, tentokrát jako, nebo asi ne zbraň, naposled to byl Destroyer, zajímalo mě, co je tohle za krystal, jestli jde velký kus Iridia, tak se tomu tež nebudu divit. Vypadá to jak Iridium. Ne, Iridium, Eridium, Iridium, I, ne, whatever. Not important, what's important is killing. If you're seeing this and you're not Jack, suck butt. Aha. Bude co sám se snažil tež dostat, jo? Myslíš, že ti to pomůže, jo? Torque cross promotion, dál road speed. Mám fakt velkou smůlu na class mody, jako hodně velkou smůlu. Kdybych chtěl, tak já vím, kde je farmit, ale nejsem si jistý, jestli tam jde na farmit přesně na Mouse Class mod. Ono to i v tomhle DLCčku, ale nejsem si tím jistý, jestli tam můžu farmit na všechny class mod. Vím, že na Zeyna je tam jeden z nejlepších class modů. Ale my jsme tu farmu stejně ještě ani neodemkli, takže to úplně jako nespěcha zrovna. Loot? Oh yeah. Boom! A menší střídar. Sorry Torku, že jsem tě přerušil. Ještě kousek dohrajem. Já nevím, za jak dlouho se mi odlokne ten kver. Já bych ho jako chtěl aspoň zkusit, ale... On je jako... Halo. Jo, on... To bude asi chvíli trvat. Předpokládám. Já nevím, kde on bývá. To není... Já si to klejmnu aspoň. No to jsou začáteční zbraně, takže to tu nemám ještě. No, takže ještě furt jsme neodpálili nějakou někde live. Jo, ukámu, jak je velká ta lokace. To vypadá na boss fight. Tuto vypadá na boss fight. What the fuck? No dobré, no. Jaký jsme měli čas? 29. minutu.
No, uvidíme, kolik toho stihneme. Dneska to určitě nedohráme, mám v plánu to dohrát příště. A oh, hej. Too easy? Who's talking? Oh. These desperate assholes are gambling away their life savings and then coming back for more. It's too easy. Oh, thank God I don't have to deal with these losers face to face. I mean, they're so poor. And the smell. You know what, I could give away the odorant. I would, nah, screw that. I would just make them pay for it. Because Jack's got a casino, baby. Having a great time. Yeah. All right. Anyway, happy Mother's Day. Love you lots. Talk again next year. To celé jenom pošťka. To jenom vole posílat mámě. To cool damage. Škoda, že to nemá. Škoda, že to nemá korozivní damage. Ty kokos, tady dole je to ale úplně v hajzlu. I bet. Let me do that for you, honey. What the actual fuck is this guy made of? Bruh. Ain't no way. Motherfucker, já jsem ho zabil tím. Oh my fucking god. Já jsem ho tím zabil, to malou zmetka, to je už to jen Badisové, už tady, Badisové. Oh, ok, on byl za mnou přímo. Ok, uklidníme se v klidu. Použijeme klasiku moji. Hubitele všeho, Iron Cuba. Cup, Iron Cuba. To se divně vyslovuje. Tak jo, dej jim. A já si vyzkouším ještě nukem a pak prohodíme zpátky. Bum. Tak to bylo docela weak. Tak, použijeme zbraň, která actually dává damage. A gamíme. Oh yeah, oh yeah. Well, that's what I call damage. That right there. Nejest si svý děti. To je zlobivý rek. Zrarek. Preč. Wow. Dík za zachranu, honey. Spiky. Papa. Iridium. Joink. Ty kokos, tenhle, ty vole, borec na něj nastřílel všechny možné bomby. Wow, co to, oh hej. Hot loader? Nevypadáš moc hot teda. Je mrtvej. Wow, jim připek. A tu nic není. Náboje, náboje. Fuj, fuj, ono to lítá. Hell nah. Vypadá to, že rozprskávání korozivní damage je tež do... Who the fuck? Au jo, já jsem se asi odpálil sám, co? Dobré. Nyní musím si vás podat. Pane boha, jo, co je zase tohle? Nic. Ne. Vůbec. Ono to tady spavnuje? Má asi na zadku weak point, ne? No, nevím, někde ho měl určitě. Shit. Jo, dobré, stihl jsem to. Už jim došla? Už jim došla šťáva. Smolík. Hej. Žádné takové hoku. Chemical? Jak silné jsou ty nesty, že na to potřebujeme chemikálie? Máte tady bleach, ten funguje na hodně věci. Třeba na lidskou kůži. To vypadá podobně. Můžeme se nějak dostat vejš. Tohle to asi nepůjde.
Možná tu dma? No, to někde třeba bednu zahrabáno pod tím šimnusem, bych se docela jako odemknul něco hezkýho. Wow, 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 lak. Nic, nic. Oh, moje oblíbená. Pračka! Oh yeah, money. Tak jo, kde to? Budu se asi celé přeskočit, počkat. No, wow, wow. Ahoj. Tady. Biohazard, no? Beru. Nečum. Fuck my life, jak jsem se odpálil tím zase. Ta věc má strašně velkou vybušnou tu zónu. To je strašný. Ale je to síla, takže jako hej, nebudu si zase stěžovat tak moc. Jenom trošičku. Můžeš umřít? Dík. Jdeme pálit. Juuu a bum. Já nemám vůbec tušení, o čem tu mluvíš. Jak jsme na tom časově? Časově jsme na tom... Tak nějak, že už bych měl končit. Stihnul už převlec, tak schválně, co se stane, jo? Musím dělat bacha, tady je díra. Procedure. Vypadá to, že Jack je na tom blbě. Ty! Jak jsi mohl? Cože? Dobré, to zvládneme, ale ty ma tady nenecháme, jako. Čeká, špatná zbraň, tohle jebe mi? Já mám korzivku na tedle. Ony, problém je, že ty dvě zbraně vypadají strašně stejně, takže asi je pletu. Au. To nebude problém. Fuck my life. Ta zbraň má fakt, ten granát má fakt velkou explozivku. Zkusíme to ještě jednou, tentokrát budu stát trošku dál. No jasně. Rozstav toho šmejda. Borez nemá žádné weak pointy, či co? S vám za stěnou, to by mě nemuselo zabít. No jo, nějaký ten weak point tam bude. Mini, ale ah fuck, no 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 no. I'm good, thanks. Tyjo, Amara, tady s touhle zbraní musí být cracknutá úplně, kámo. Oh, ej, to je moje zbraň, nedám. Bo Amara má strašně hodně buffů na elementární damage, s tím, že vlastně Mouse má jenom damage na fire, takže, jak říkám, tohle je nejhorší charakter, co jsem si snad mohl vzít tady na tuhle lokaci, na tuhle DLCčko. Ale říkal jsem si, bojem proti robotům, tak na to použijem robota, takže jako tematicky, víte co. Ale Amara, ty kokos, tak kdyby tady byla, tak na ní hodíme korozivní damage a ta říkám, ta by to drtila jiným způsobem. Teď mi došla další věc, co musí přidat do čtyřky. Loadouty. Každá postava minimálně 3 loadouty, nutnost. To je věc, která chybí v téhle sérii. Z nějakou dobu to furt ještě nepřidali, já nechápu proč.
já si, lidi chtějí loadouty už od dvojky. Už možná i od jedničky dokonce a já nechápu, proč to ještě furt není ve hře. Ani v jedné. Šílené. Dokonce i do Remnanta to stihnuli přidat, tyjo, a to nebylo ani půl rok od toho, co ta hra vyšla. No, možná to byl půl rok, to nechci zaskecat, ale to je jedno. Nezáleží na tom, přidali to do dvojky, ty loadouty. A v Borderlands to není a to už bude čtvrtý díl, takže já fakt hodně doufám v to, že to tam bude, ty loadouty už. Co už ho mám zase nabitého. Ty kapes. No jo, to vylepšené nabíjení je fakt super. Se mi nabíjí tak rychle. Ten Infernal Vision není vůbec špatný. Proti komu tady bojuju, vole? Aha, jasný, druhé patro. Skočím dolů? Jo, to jsou ty Surveyors. Fucking hell. Jak do nich asi střelím, ty vole? No nějaký dostřel to má. No nic, nesmím se toho bát. Můžeš umřít? Strašně zdržujete, víte o tom? Jsem měl být pryč. Coolio. Zmlkni. Oh, jo. Já si myslím, že já nepotřebuji tvůj deal. Já tvůj deal nepotřebuju. Tamhle je otevřeno. Si půjdeme tam. Můžeme full inventory. Me likey sliding. Sliding the best. Tak jo, já si myslím, že tady už to můžeme dneska ukončit. Dojování. No to ještě nechá poslouchat ten šmejt. Tak jo, tady někde už musí být safe a pak to už dneska zapíchneme. Myslím, že to příště dorazíme. Už jsme skoro u konce. A tady už je prakticky konec. Tam ještě bude jeden, na konci bude nějaký boss fight, to tak vypadá. Tak asi vole, co má dělat, když mu vole řežeš ruku. Já bych asi tež nebyl úplně nadšený, ty buzíku. Co podáme, vole. Hele, to, že jsme ve výtahu, není dobré, co? Ah, fuck. Shit, počkej, to zvládnem. Good idea. Save point? Thank you, bro. Tak jo. Awesome expensive reactor. Super. Takže tady to příště začneme a taky dorazíme už celé, bo jsme prakticky na konci. Tady to budeme muset proběhnout, budou nějaké arény. Tady to vypadá jako velká arena na boss fight. Tohle bude asi předpokládám výtah nějaký do té věže. A tam by měl být asi finální boss samozřejmě, což bude asi Pretty Boy, pokud nebude Pretty Boy tady. Ale vzhledem k tomu, že nás zradil ten Heisel, tak si myslím, že s ním budeme fightit tady. Tak jo, díky panstvo, budu se naslyšet u příštího finálního dílu z tohle DLCčka, takže se zatím mějte a čus.